střelec rozhodující branky čtvrtého finále, Adam Kubík u mikrofonu. A jak to vzniklo, ta situace gólová? Tak Machy šel náš střídat, takže já jsem skočil rychle na led a nějaký back od nás to čipnul do středního pásma vlastně a byl tam nějaký zmatek u střídečky, nějak to proskočilo na mě, tak já jsem ten puk dojel, jeli jsme 2-1 s plekem a říkal jsem si, že nebudu nic vymýšlet a zkusím to vystřelit, protože jsem celý zápas byl nějaký, že mi to tam prostě nepadlo a nešlo, tak jsem to vystřelil zase na sebe a díky bohu, že tam byl, že to padlo. No. Nebylo to právě i vykoupení za ty šance? Jel si jednou sám na bránu, jednou ti to házel Machy ve 2-1, nedopadlo to, tak tohle bylo takový zadosti učinění? Tak nevím, jestli zadosti učinění, ale prostě nějak ty šance jsem hodil za hlavu, šel jsem dál střídání o střídání a prostě, jak říkám, no, prostě jsme rádi, že to tam padlo. No. Ty jsi byl u toho vyrovnávacího gólu 15 vteřin před koncem, co se tam stalo po tom vazování? Tak byli jsme domluvený, že já budu blokovat a zkusíme to prostě vyhodit hned po buli a tam se to nějak špatně ten puk odrazil za bránu a oni to hned házeli před bránu a nějak, já ani nevím, nevím, jak se to tam úplně stalo, ale nejenom, tam byl sám před bránou a dostali jsme z toho góla. No. Bylo to obrovský drama, v prodloužení může vyhrát kdokoliv. Jaký je rozdíl jet domů za stavu 2-2, anebo případně, kdybyste prohráli, jet za stavu 3-1? Tak určitě je to příjemnější samozřejmě, není nebo samozřejmě ten tlak je pořád, ale tak je to od nuly prostě a začínáme jakoby na novo. No. V čem byl ten zápas jiný, protože v podstatě padly všude 3 góly, zatímco včera vystřelili 5, Jihlava 2, v čem to bylo jiný, že těch gólů dneska nepadalo tolik? Tak asi jsme měli v hlavách, že jsme prostě chtěli jsme prostě vyhrát, takže tam možná trošku byla křeč a když jsme měli právě ty šance, tak to tam nepadlo a hráli jsme prostě oba týmy hráli opatrně, nechtěli jsme to otevřít a proto asi padalo málo gólů. Já vím, že je to předběžný, ale mohl by třeba takovýhle moment vyhraný prodloužení ve čtvrtém zápase být zlomem v sérii? Tak to si asi odpovíme tady na tu otázku až po sérii, ale tak určitě si myslím, že spíš ne tady ten moment, ale spíš to, že jsme to otočili na 2-2, by mohl být zlomový, tak uvidíme s čím přijede Jihlava na Kladno a uvidíme, jak se bude dál vyvíjet. Vy jste dotahovali ze stavu 0-2, pro vás to byla nová situace, protože o 2 góly jste nikdy v žádné sérii nebo o 2 zápasy jste neprohrávali. Je to zase teď trošičku lepší ta psychika, po těch prvních 2 zápasech jste vypadali trochu dole? Tak jasný, že nás to shodilo, tak prohrávat 2-0 po 2 domácích zápasech prostě v playoff je špatný a ukázala se prostě síla týmu, že jsme to nehodili za hlavu a semkli jsme se a jdeme do toho prostě znova od nuly. No. We'll be right back.